tôi ja som fotografuj, tá, a dneska sa ukáže bez zákonní pojmy na fotografii, ktorú by ste vlastne měli znát. A dneska vám tomu vlastne řeknu, vysvetlím, a co to vlastne znamená ty pojmy. Tady kategorii, teďka vám tady vyskočí a my si jdeme vysvetliť a jdeme na to. Ako první pojem, tu máme pojem VB. Ve zkratce jako vyváženost bílý. Jo, je to vlastně něco vyvážený bílý. A vyvážený bílý je vlastně fotografický pojem označený pro vyvážení předmětu, snímání tak, aby se zachycený obraz co nejlépe shodoval s podáním barev. Jo, to je vlastně něco jako vlastně máte problém na mrečno, zatažíno a tak dále. To je vlastně ostrost vlastně vyvážených bílých. Je to vlastně něco, co vlastně můžete vyvážit tu danou fotku bílejma, jo? Je to naprosto jednoduchý. Tak, jak vidí lidské oko. Světelné podmínky mohou být různé. Každý světelný zdroj může mít jinou barevnou teplotu. To je samozřejmost. A máme tady jednu základní pojem pro tu barevnou teplotu, a to je daylight. Nebo jde, ale je prostě denní světlo. Angličtina to je daylight. Zkrátka je D, to se používá a je to vlastně příklad do denní světlo. Ale to bys někdy měl znát. To je tak jednoduchý pojem a my jdeme na další pojem. Připom tam je pojem F a F je naprosto jednoduchý. V režimu je to naprosto jednoduchý pochopit. F nebo je rozostření, či zaostření. Jak jsem vysvětlil, my jsem viděl to minulé video, to už bylo sice díl, jak jsem fotil manuálním režimem, tak jsem vlastně říkal, že vlastně ta hora by nebo s tebou naopak. Hora kytka, ty má tady kytku, to kytko znamená zaostření a ta hora znamená rozostření. Takže čím víc se vlastně budete jebat tím kurzorem, tak tím víc se vám to bude, když to bude tam dělat tam, tak tím víc se vám to bude nezaostřovat, když to bude mít rozbazený, co se hodí na portréty. A čím víc naopak to bude dělat na druhou stranu, tak vlastně tím se vám to vlastně víc zaostří. Jo? Tento pojem je také jednoduchý pochopit, říkám, pokud to nechápete, úplně, tak se budete najít na Wikipedii, anebo někde prostě nějaký fotografický kroužek si jich prostě sehnat. Já budu zvuci jedný den na fotografický kroužek, takže určitě to bude brzy. Nejspíš to bude asi mít další ten rok, tak budu vlastně ten foťák. Takže tím jdem na další pojem. Takže lidi, jako další pojem je ISO. A ISO, nebo citlivost, je mezinárodní standard, který determinuje stupeň citlivost filmu či digitálního senzoru na světlo. To je samozřejmě. Je to jeden ze tří tvůrců expozice fotografie. Expozice expozice, západní expozice je roztahování světla v blízkosti či v hloubce. To tady vidí moc nechápete. Expozice vlastně je fotíte manuálním režimem, ale jde to na nejmenší expozici. Tak to nejmenší expozice máte na malou úroveň. A čím víc vlastně budete zatahovat na tu expozici, tím víc se ta barva bude vlastně zatahovat pryč. To bude zatahovat dál, pokud vlastně budete dát minus, pokud vlastně máte minus, tak ta barva bude klesat a pokud dáte plus expozici, tak ta barva bude vlastně stoupat. Expozici zatím nebudete teďka moc chápat, protože vám to teďka nebudu vysvětlovat. A já takhle jsem vám prostě vysvětlil, co vlastně expozice. Expozice už je ta pokročilejší úroveň, že expozici nepochopíte většina, protože jsem tam to ještě nevysvětoval. Expozice, na expozici se vrhne, že budeme dělat aspoň ten pátý díl, protože ta expozice už je taková pokročilejší pro fotografii. Tady mi to píše, pokud takhle se lidi zapamatujte, lidi, to je tak jednoduchý chápat, jo. Teďka máte tady vlastně, jak vlastně fotit sem. Takže to vám i takhle napíšte, tak vám to takhle bude vyjíždět a to zase někam mě zapište. Toto se vám bude hodit příkladní fotografii, příkladní základní fotografii, kdy budete fotit. A budete fotit manuálním režimem, jo. To je co, kdy vlastně fotíte, to vám vlastně pomůže. A někam se tě zapište a poslouchejte mě, jo, jdeme na to. Takže pokud svítí slunko, tak sejte ISO na 100 až 200. Když je zataženo, tak sejte ISO na 400 až 640. A když je šero, tak sejte ISO na 640 až 1200. A když je noční město, pokud fotí nějaké noční město, tak sejte ISO na 1600 až 3200. Jo?
3600, 3200 nemá krví foťák, to už mají většinou ty digitální foťáky, takový ty, ne bez mobilu. To jsou takový ty normální foťáky, takový ty aspoň za 10 000. Ty už mají vlastně větší ISO. Takže to vlastně to dnešní město vlastně nefotíte jen tak. Dnešní město spíš na ty foťáky za 10 000. Jinak na to dnešní světo moc nefotíte. Takže pokud jdete vyhodit nějakou dnešní fotku, co mi fakt pěknou, tak musíte asi aspoň koupit foťák za 15 000, jo. Minimálně. To je jedno z toho, co jsem řekl jistě, a teď jdeme na další pojem. Takže lidi, jako další pojem, to máme megapixel. A megapixel je něco, vlastně daje počet vlastně pixelů. A my si tady se dvě. Na 2 na 20. 2 na 20, jo. Megapixelů. Megapixel souvisí s jedním aspektem. Obrazové kvality. Tím je ostrost. Kresba jedných detailů. Takže vlastně megapixel, vlastně máte daný políček vlastně pixelů. Čím víc pixelů ta fotka má, tím ta fotka je ostřejší. A čím míň ten daný počet pixelů má, tím míň. Pokud vlastně máte míň megapixelů, tak tím míň to máte tu fotku ostrou. Jo, že nemáte ostrou vůbec. Jo. Megapixel vlastně jeden políček megapixelů na ostrost. Čím vlastně tý políček máte, tím víc zabijete ty ostrosti, tak by to vlastně zdeterminovalo jemný detailů, jo. Takže megapixel je tak moc důležitý, jo. Je to vlastně velice jako ostrost, tí futek. Takže jdeme na další pojem. Takže lidi, jako další pojem to je F, a to už je trošku těžší na pochopení. F nebo expoziční hodnota je absolutní veličina, pokazující se na množství osvětlení, ve kterém fotografujeme. Pomocí F tak označujeme intenzitu světla přicházejícího do fotoaparátu. Jo? Této expozice, jak jsem říkal, expozice počet hodnoty světla. Čím víc expozice máte, tím víc vlastně budete mít světlo v té fotce. A čím víc ty expozice budete mít, tím ta fotka bude mít málo světla. Jo? Tak mi to vysvětluju. Takže lidi, a my jdeme na rozloučení. To se teďka jsme se ukázali poslední pojem, a teďka jdeme na rozloučení. Takže lidi, to je všechno do videjka, doufám, že jste ty pojmy pochopili. Pokud byste třeba nepochopili, a chtěli byste někam napsat, napište mi do komentářů, napište mi třeba váš Instagram nebo i Facebook, jestli máte nebo Messenger. Já vám vlastně, co by taky vám napíšu, vysvětlím. A nebo vám o tom udělám krátký video, jo? Takže pokud je to nějaký pojem znak, který vás fakt je důležitý, napište do komentářů, já se vám budu snažit vysvětlit. Kdybych vám napíšu na Instagram, či Facebook Messenger, a nebo vám udělám krátké video, nebo to bude dalším video fotografických pojmů. Ty fotografické pojmy si dát aspoň na 10 dílů, protože je tady fakt spousta těch fotografických pojmů, jak na mobilu, tak na klasický foťák, ale že vám to chci strašně vysvětlit. Chtěl jsem to můžu celý najít, aby se mohli pochopit víc, než vám to vysvětluji já. Jo, to je to většinu z toho videjka. A pokud byste nějaký další díl, určitě bude, v blízké době, tak dejte like, odběrejte se zvoneček, dejte mě na Instagramu na Facebooku. To je většinu z toho videjka a pa pa.